Dobrý den, je 10 dní po Silvestru a tolik pyrotechniky jsme tady našli. A nějaký jiný vybouchlý. Takže to teď jdeme vyhodit a musíme si dávat bacha, aby nám to nebouchlo. Protože jsme našli už asi 5 nevybouchlých. Takže to vyhodíme, ale jinak jsme vás chtěli upozornit, že tolik pyrotechniky jsme našli na jednom místě. Naschledanou. Ale divací kola.